Zdravím všechny diváky a odběratele. Dneska nás čeká cesta do Francie, do Sion-Sierru. Je to kousek od Mont Blancu. Snad se mi podaří natočit nakládku i vykládku. A uvidíme. Já teďka jedu na nakládku. Směr Francie. Nakládce, já nevím, jestli to bylo vidět, tak tam chybí na vleku tři příčky nahoře, tak se tam udělal lavor, v tom bylo tak 50 kg kus ledu. No, jsme na čáře, chvíli budeme v Německu. Určitě tady budou stát pitomci zase. Bundesrepublik Deutschland.
asi, protože u Heilbronu tam je vždycky štál, tak tam radši projedu ráno brzo a bude klid. Protože tohle, čím jezdím, je souprava 15 metrů dlouhá. Vlek má sice v techničáku 80, ale zatím to nějak nikdo neřešil. Vlepil jsem tam dozadu 90, takže aby to nikoho nelákalo, že když jedu 95 a mám jít 80, tak mi dali pokoj. Dají pokoj do té doby, než se podívají, než si prolustrují auto. Když se v tom budou rýpat moc. Středu 12.1. 5 ráno, ne, 5.25, po pauze a budeme pokračovat dál do Francie. Teda ne, že by se mi chtělo ráno úplně vstávat. Teďka jsme u Heilbronu. A tady to bývá právě vždycky strašně zasekané. A bude ještě, myslím, minimálně 2 roky. Tady je lepší projíždět v noci, tak do těch 6 hodin do rána. 6 už to začíná být plné, ale ještě ne taková. Další štáv bývala u Karlsruhe, ale tam už to spravili, takže tam po jednom kilometru bez problémů. Sečme z dálnice, potom se držte vlevo. Navigace mě žene na Stuttgart, ale na Stuttgart tam jsou samé kopce, tak lepší je tady po rovině na Karlsruhe. Kdyby se někdo ptal, proč se jebu dodávce a nejezdím třeba kamionem,
Cčko sice mám, ale musel bych dodělávat profesák. A Ečko. Ale nějak se mi do toho nechce. Tohle to je souprava na 23 palet, celková je 7 tun. Takže je to vlastně takový Kinder Maxi kamion. Vlastně musíš jezdit tak, jak s kamionem tady s tím hodí. 90, pauzy. Akorát ta nevýhoda, že je tady málo místa a ještě kor, když je tady nacpaná třetí sedačka. To bych nakopal do prdele to v Iberku vymyslel. Spát všude tři sedačky. Určitě na mezinárodní dopravu budu každý den vozit celou rodinu. Tak tady dotankuju, tady jezdím vždycky, když těsně před hranicema, abych nemusel tankovat ve Francii, protože... Jeďte na kruhový objezd, opustíte její třetím výjezdem. Šéfovi se prvně dostává DTHčko z Francie zpátky, se tankuje v Německu. Jeďte třetím výjezdem. Mlč. Přepočítává se trasa. Nevýhoda u téhle navigace iGo je, že nejde na obrazovce cvaknout a okamžitě vypnout kecání. Tak, natankováno máme. Ale co se mně nestalo, zaplatil jsem. Ptala se mě, jestli chci účet. Říkám, že jo, a zbalil jsem účet a šel jsem do prdele. Ta volá za mnou, tam kurňa co je. Samozřejmě jsem tam zapomněl kreditku. To by bylo veselé, až bych to zjistil někde ve Francii. No jo, no. Po ránu vidět takovou babu, tak člověk začne myslet na píčoviny. Tak kolik máme jízdy? Asi 50 minut. Je potřeba nejradši dojet až na Mýtnou bránu. Ale tam nejsou parkoviště moc. Tam je jedno, tady za hranicema hned velké. A pak za Milhouse, benzinka a jedno klasické parkoviště, ale to možná víte. Teď to mám ještě tak 40 km, pak ne, 60 km po dálnici. Po okrskách až do Ojnaxu, to by jel zpátky na Karlsruhe. Tak doufám, že tahle ta cesta Francie nebude jak ta předposlední, kdy jsem ve Francii strávil 3 dny a byly to 3 dny kontrol, což bylo něco neskutečného. První kontrola ta byla v pohodě, prohlídl papíry a vrátil mě to a všechno v pořádku, jeďte a pohoda. Druhý den tak jsem vyložil v Pont de Chateau a přejížděl jsem na Kláchu do Saint-Étienne. Tak na, teďka nevím, jestli je to 35, myslím, že A35.
druhý den jedu prázdný a žandárma jde vedle mě a už ukazoval, pojeď za mnou. Nic, tak jsem jel a pořád hledali něco, dostal jsem jim papíry, všechno a pořád se jim něco nelíbilo, pořád něco hledali. Samozřejmě, že nakonec našli. Dal jsem jim makron papír a ten byl propadlý. Nic, tak zaplatit pokutu. 130 euro. Říkám, dobře, a kartou. My nemáme čtečku. Nic, tak mě naložili do auta samozřejmě. A dráhu pryč se mnou do města. Kam mě vezou. No, tak naštěstí mě zavezli bankomatu. Tam jsem vybral prachy, zaplatil. A v diskotéku odjeli. A strávil jsem tam asi 2 hodiny s ním. Kurňa, třetí den. Už jsem si naloženo. Náklad měl, já nevím, asi 3 tuny. Říkám, paráda, nebudu přeložený. Jenomže naložené jsem měl lednice na kulečkách. A ty lednice nešly dát jinak, než prostě nešlo to dát do tečka. Tak jsem je dával 2 vedle sebe, tak toho bylo víc na oji. No a ta třetí kontrola, tak na váhy. No a samozřejmě problém. No a jak to se dělo víc na oji, tak na autě se mělo 500 kg navíc. To by stálo, to by bylo v pohodě, to stálo, jsem zaplatil pokutu asi 20 euro, to bylo v pohodě. No, ale opět makro, propadly. No, tak šéfovi, jestli už má vyřízený nový. Samozřejmě neměl. Tak dalších 130 euro pokuta. A zastrávený hodinu a půl s policajtama. To byl týden, to bylo na postrání. Jeli z dálnice A36 a jedeme směrem na Besanko. Tak teď, abych řekl pravdu, tak ani nevím, kde jsou, ale to je jedno.
už se to bere po dálnici, protože přes ty hory to je... Zaparkovali a podíváme se na benzínku, co tam mají dobrého, dáme si pivo a sereme na to. Tak, dobré ráno, nacházíme se asi 45 minut před vykládkou, tak uvidíme, jak tam bude vypadat, jestli tam půjde něco natočit. No je stejně teďka tmá, takže se natáčet nic nedá, takže uvidíme potom. Tady po ránu další platidla, zase to chce peníze. Což jsem kurňa nechtěl. Bohužel není takové počasí jak včera, kdy bylo totálně jasno. Vidět na několik kilometrů daleko. No jo, no. Přírodě neporučíme. Řeknu teda, že vůbec nevím, co, o čem mluvit, co říkat. Je to moje první mluvené video. Myslel jsem si, že to bude jednodušší, ale bohužel ne. Je to hrozná tréma. Tak nevím, tak třeba když se to bude někomu líbit, tak do komentářů napíše nějaké téma, jak je udělat, nebo něco takového. Tak, teďka si jíždíme na vykládku, kvůli na další platidla. To je peněz od rána, co jsem se probudil. Opusťte jej druhým výjezdem.
200 metrech na nájezd na kruhový objezd a k opuštění použijte třetí výjezd. Vyjďte na kruhový objezd, opusťte jej třetím výjezdem. To miluju, to nepřejedeš ani třicítkou, ani omylem. By měl vymlácené ledviny. Přijedete po 120 metrech. Tady ne. Dosáhli jste cíle cesty. Tak asi tady.
složeno máme a jedeme na Bourgogne-Jallieu nebo nějak tak. Tam máme 9,5 palet. Musíme zase zaplatit 7,70. Podle mě to by bylo pár piv za 7 euro. Sice ne alkohol, protože já alkohol nepiju, maximálně tak někdy děcku dvě vína jednou za 3 měsíce. Jinak mlha zmizela, ale tam vzadu ještě je. Ženeva je pod mlhou. Pojedeme po dálnici a pak někde zase sjedeme. Ani nevím kde. Jestli zase. Určitě u plachtové dodávky nákladní automobil. Jeďte na kolový objezd, pustíte její druhým výjezdem. Vám ten flaster dá.
tady toto, toho výrobce bych nakopal do prdele se zastranýma Aixama, málo. To je na rozbití huby, vole, když zatím někde jedeš. Kurva, jezdí rychleji tříkolka, než tady tohleto.